Takže pojede vlak. Za chvilku pojede vlak. Bude to rychlík číslo 635 ze směru České Budějovice, směr Písek město. Už by měl za chvíli jet. Tak. Ještě nejede. Tak už jede, už slyším hukot. Už jede rychlík číslo 635. Quattro. A budete na s červenýma sedačkama, budete na. Budete na s červenýma sedačkama. Rychlík 635. Dneska s jedním vagónem. Občas jezdí bez vagónu. Teď jel s... Ještě houknul.